Když vás unesou mimozemšťané. Únos neznámými bytostmi patří mezi nejtraumatičtější paranormální zážitky. Obvykle se přihodí naprosto nečekaně a oběť by událost nejraději vymazala z povrchu zemského. Reakce unesených se často podobají pocitům obětí z nás. Mohou si připadat utlačovaní, izolovaní, pátrají potom, či je to vina. Někdy viní dokonce sami sebe a cítí se být touto příhodou pošpinění. Situace je ještě zhoršená tím, že relativně málo lidí dokáže uznat případy únosů jako fakt, natož se do pocitů obětí vžít. Proto se obvykle stává, že nepříjemná vzpomínka je zatlačována hluboko do podvědomí a dotyčný se o ní nepodělí ani s blízkými členy rodiny. Následkem toho často trpí po léta nočními děsy, napětím a úzkostí. Musíme mít však na paměti několik věcí. Za prvé, pokud za těmito únosy skutečně stojí mimozemšťané, nemáme žádné důkazy o tom, že vůči nám mají nepřátelské úmysly. Zážitek se možná může zdát nepříjemný, často je to však spíše důsledek extrémního strachu, který oběť pociťuje, než ze setkání samotného. Pokud se nalezne řešení v oblasti psychologie nebo fyziologie, není důvodu předpokládat, že jde o halucinace nebo dokonce o fyzickou chorobu. Téměř všechny studie udávají, že svědkové blízkého setkání čtvrtého druhu mají nadprůměrnou inteligenci a tvůrčí představivost. Jsou obvykle zdraví a ve většině případů naprosto rozumní a upřímní. Oběti mají většinou strach o ostatní členy rodiny. Ženy se mohou například bát, že se příštím objektem únosů stanou jejich děti. Je však důležité nenosit takové úzkosti v sobě, protože to může mít neblahé účinky na celou rodinu. Stanovisko vědy. V Institutu technologie v Massachusetts se v červnu roku 1992 konalo sympozium s vyloučením veřejnosti. Tuto týdenní debatu zorganizoval jeden fyzik z tohoto institutu a uznávaný psycholog z Harvardské zdravotní školy dr. John Mack. Sešla se zde přibližně 100 vědeckých pracovníků, aby přednesla zprávy o klíčových případech a o původních experimentech, z nichž mnohé byly prováděny jen pro účely sympózia. Přednesené zprávy měly být milníkem ve výzkumu únosů. Když byly na počátku roku 1995 zveřejněny, seriózní vědecký výzkum se vrhl na tajemství únosů mimozemšťany. Dr. Mack riskoval svou reputaci, když v roce 1994 pod prostým názvem Únos zveřejnil svůj zápisník, v němž popisuje svůj vlastní případ. Díky vysokému kreditu jeho osoby měla tato publikace velký vliv a vyvolala značnou pozornost. V listopadu 1994 vysílala BBC dokument Horizon, obzor, který pátral po lékařském vysvětlení tohoto jevu ve spánkovém laloku mozku. V průběhu méně než 10 let se z okrajové oblasti ufologie stalo téma, o němž se mezi vědci živě diskutuje, i když většinou velmi skepticky. Aspoň dnes už jen málo lidí pochybuje o tom, že k únosům skutečně dochází.
Jedinou otázkou zůstává, jak si máme vykládat jejich význam a máme-li jejich podstatu hledat ve vnějším nebo vnitřním prostoru. Svépomoc a hypnotická regrese. Velmi dobré je co nejdříve se o svoji zkušenost podělit. Můžeme ji sdělit blízké osobě, manželovi nebo partnerovi, což může značně zmírnit napětí, které jinak dozvuky únosu zahalí temnými barvami. Také je užitečné vyhledat zodpovědného odborníka, který by náš příběh vyslechl. Projděte si seznam knih a organizací, ale nejdříve se ujistěte, že vám bude zaručena důvěrnost a mlčenlivost a že daný vědecký pracovník má v první řadě zájem o vás a ne o případ jako takový. Zeptejte se, zda mají zákoník praxe, jak tomu je u některých skupin, jako například v Británii u organizace Bufora nebo v australském středisku pro výzkum UFO. Některé skupiny, zejména v USA, buď přímo pořádají, nebo mohou obětem únosu zprostředkovat svépomocná setkání s lidmi, kteří také únos zažili. Někdy může člověku pomoci, když se o své zážitky podělí s ostatními, kteří prodělali podobné trauma. Navíc Ann Dufelová v americkém časopise MUFON uvedla několik metod, jimiž lze nebezpečí dalších únosů odvrátit, pokud se jich oběť obává. Tyto metody zahrnují cvičení duševního sebeovládání, díky němuž člověk dokáže rozlišit, co je skutečně kontakt s mimozemskou inteligencí a co jen proniká z jeho podvědomí. I když úspěšnost těchto technik je stále předmětem diskuzí, někteří lidé by je třeba rádi vyzkoušeli. Dnes se můžeme proti únosu mimozemšťany dokonce pojistit. Někteří vědci to však pociťují jako podvodný manévr a jsou vůči němu opatrní. Někteří američtí pojišťovatelé argumentují tím, že takové opatření zajistí obětem únosů skutečný klid mysli. Je však dost nejasné, jak by se dalo prokázat, že někdo skutečně byl unesen. Mnoho lidí, které pronásledují útržky vzpomínek, snové představy nebo úryvky ze zapomenutého časového úseku, čtou populární knížky o únosech a vyhledávají hypnotickou regresi. Než tak učiní, měli by si však prostudovat speciální lékařskou literaturu o léčkách a úskalích hypnózy a věnovat pozornost takovým problémům, jako je syndrom falešné paměti. Hypnoza není kouzelný proutek, může navrátit vzpomínky, ale stejně dobře může také vyprovokovat fantazii a pacient nemusí být schopen je od sebe odlišit. Pokud se tito lidé smíří s touto nejistotou a přesto si přejí být hypnózou navrácení do časového úseku, který v jejich paměti chybí, měli by si vždycky být plně vědomi toho, že nakonec mohou být ještě více popletení než dosud. Mnoho ufologických skupin sice posílá oběti únosu k hypnotizérům, tito lidé však nemuseli vždy projít lékařskou instruktáží. Záleží na pacientovi, zda se svěří do rukou člověka, který se nemůže prokázat žádným diplomem. Výše zmíněný zákoník praxe, který dosud přijalo jen velmi málo ufologických organizací, trvá na tom,
aby u hypnózy byly přítomny lékařsky vzdělané osoby, které by bděly nad blahem pacienta. Je třeba také uznat, že vedlejší účinky únosů bývají často pozitivní. Není ničím neobvyklým, když oběť mívá po únosu posílené umělecké schopnosti. Velice dobrý způsob, jak se vyrovnat s přestálým traumatem, je využít těchto dovedností a vyjádřit jimi své pocity, například prostřednictvím malování nebo psaní. Mnoho unesených zjistilo, že to je ta nejlepší, nejsnadnější a nejlevnější terapie. Tak a to je konec druhého dílu únosů lidí mimozemskými bytostmi. Já vám děkuji za pozornost. Komu se video líbilo, tak budu rád za like a u příštího dílu nebo u jiných videí naslyšenou.